Ahoj lidičky, vítám vás opět u dalšího videa ze hry Farming Simulator 2019. Dnes budeme mít na programu dvě takové důležité věci a jedna z těch věcí je si tady odvozit, já to tady zrychlím, si odvozit tady ty balíky, co nám tady popadaly. Já jsem si na to speciálně pořídil takovej velikánský vlek, který potom samozřejmě hned prodám, protože ho vůbec nechci. Je nějaký poškozený, ale on má, vidíte, kola jsou nějaký zdeformovaný, takže vůbec to nechci, ale teď je dobrý, že má kapacitu, myslím, že 32 balíků, takže tím bychom si to mohli odvést. A druhá věc je, jak už můžete vidět z názvu, pořídil jsem si nový mod a to je Lias. Škoda Lias nebo Liasku 706, kterou si potom dojdeme koupit a kterou si ukážeme. Ta se nám bude hodit k těm našim traktorům, k těm foršertům, takže to bude paráda. Tak a teď si dojedeme ale na farmu. Jak říkám, o, tenhle ten vlek, jo, vidíte, že to kolo je úplně z osy, jo, fakt je to jenom dočasně, jenom abych prostě nemusel jezdit tolikrát, tak si to odvozíme s tím letím, no. Jo, vůbec jsem, no, to je úplně nějaký. Doufám, že to teď vytočím, aspoň s tím. To první je fakt, no tak já to můžu vzít vlastně tudy, jo. No, dobrý. Jo, já si myslím, že to bude tak, je to na 32 balíků, takže si myslím, že bychom to tak na dvakrát mohli zvládnout odvést. Odvezu to normálně do té prodejny, no, vidíte, to vůbec nefunguje. Odvezu to normálně do té prodejny, takže aspoň za to dostaneme nějaký, tady hele, nám se dva zakutálely, tak je sebereme. Tak, paráda. A ještě tady, no, máme toho. Doufám, vemeš to? Jo, veme. Čeká, tam budu muset asi nějak trošičku líp zajet. Zkusím takhle. Tak jo, už to bere. No, myslím, že se jich opravdu vejde 32 tam, jo, 32. Tak, takhle couvnu, aby jsme to vzali od začátku, tak. No, je. No. Vím, že to teď není moc jako, že to není moc jako koukatelný, ale musíme to přežít, já to prostě potřebuju odvozit. Takže to tu musíme nějak přežít s tím letím. Tak, teď tam máme 14 balíků, ještě tak zkusím zajít do té hromady, aby to nakládalo. No jinak, kdybychom si koupili ten originál, tak ten už je plnej, ten má myslím, že dokonce na 16 balíků jenom. Takže tady máme dvakrát tolik, takže to tím vlastně de facto urychlíme, jo. Jinak já jsem do toho omylem narazil, takže to celý popadalo, samozřejmě, no, tak sbírat to se mi nechce, takže si to právě odvezeme, že to prodáme. Protože jiný způsob, jak se zbavit těch balíků, já fakt nevím. Nevím, jestli se to dá nějak, asi ne, ale asi se to nedá. Tak, ještě 26, takže ještě 6 balíků. No, já si myslím, ale to jsem nechtěl. Já si myslím, že opravdu na dvakrát bychom to mohli zvládnout. Tak, ještě tenhle, naber ho. Ne. Tak, super. 30 a ještě 2. A odvezem to. Tak. Aspoň to prodáme.
No je prostě dneska takový čištění ty farmy a starání se. Mohli bychom taky ještě potom doplnit zvěř nebo krávám. No, co jim tam chybí. Tak, já doufám, že to teď vytočím, ale to... Aha, nevytočím, dobře. Dlouhý, to je strašně dlouhý, ne? Jo, dobrý, už se to povedlo. Jinak, čeho byste se mohli všimnout, je, že nám tam zmizel hrad. Hrad, jo, zřícenina, co to byla. Tak jsem ji odstranil, ještě se nám tam pak tam odstranil nějaký věci, to vám, když tak, když bych vás to zajímalo, tak bych vám to potom ukázal. A je to jenom z jednoho praktického důvodu, a to je, aby se mi to líp načítalo a aby se nám toto tolik nesekalo. Protože čím méně věcí je na té mapě samozřejmě, takže tím rychleji se načítá. Ještě jsem přemýšlel o plnost stromů, že bych odstranil, ale zatím jsem jenom uvažoval o tom. Tak bohužel, to tady musím si přes tu trávu. Tak, takhle to tady stočím a doufám, že jo, dovytočím. Tak, já to zvednu. Couvneme k té prodejně, nebo k tomu, k té jámě jakoby. Aha, necouvnem. Jo, už to jde. Tak, ještě kousek. Tak, a prodáme to. Super, máme z toho 9678 euro, takže to je docela dost, to je dobrý. No a ještě si uděláme jedno koločko a máme to z krku. A tenhle hnusný vlek prodám a už ho v životě nechci vidět. Je to nějaký seknutý, nevím vůbec, jak to někdo může dát takhle, nevím no. Tak já to vemu, omlouvám se, ale vemu to tady rovnou na to, přes to pole. No jinak tohle pole bychom si mohli zkultivovat, to je docela dobrý nápad. A když tak bychom mohli jít na tu kukuřici, no. Já právě možná bychom mohli vyzkoušet, protože... Protože tady nám to bavlna ještě roste, takže to ještě bude chvilku trvat. Podle mě ona má teprve tuhletu barvu. Tuhletu základní. No, tak to bude ještě nadlouho. Takže, no tak bychom se mohli právě pustit do té kukuřice. Já teď nevím, jestli přemýšlím jenom, jestli jako, jak jsem říkal, jestli jakoby na to zrno, nebo jak bych to řekl, na to, anebo na siláž, no, ale siláže máme zatím dost, jo. I když je pravda, že bychom mohli zaplnit tamhle ty dvě malý, ty dva malý bunkry, jak jsou tam, jak tu máme tamhle, jak ten kombajn modrý, ten. Tak tam by se to klidně vešlo, jako. A nebo máme ještě jednu velkou jámu, tak. No, ještě uvidím, já si to do té doby rozmyslím. Tak co, ještě 15 balíků, 2, 4, 6, 8, 10, no, tak něco zbyde, no. To nevadí, to už tu necháme. To už nám tak nevadí. Toho největšího jsme se zbavili, protože to fakt jako byl katastrofa tady, rozházený. Tak, 21, já musím popojet, 22, super. Ještě tady to vemeš? Jo, veme. Tak. 25 a 5 balíků, no.
Tady ten vem, tady ten vem. Tak. No. 27. Škoda, trošičku zkusím zajet líp, aby... Tak, a teď dopředu. Jo. 29, 30. A ještě tyhle dva a zbydou nám tam pět balíků, tak to už je v pohodě. To když tak vezmeme, to když tak si na to vezmeme už ten manipulátor. Vezmeš ten poslední? Nebo budu muset tady nacvičovat nějaký. Ne, vem ho, prosím. Ne, ty jo, on to neveme ten poslední, už. Už, konečně. Tak, odvezeme. A máme to skrko, super. Jo, jinak další balíky mám ještě vevnitř v tom seníku, jo, takže tam nám dost... No, to je úplně katastrofa. Nevím, proč tam takhle je seknutý to kolo. A hlavně je to stejně jako nereálný, protože takhle těch 32 balíků to by v životě ten traktor nemohl utáhnout, si myslím. To musí vážit, teď ten balík bude mít, já nevím kolik, kolik může mít takový balík, 400 kilo? 400 kilo, tyhle, to by bylo kolik, ježišmarja. No to by prostě neutáhl. Tak, zase najde. Já jsem si mohl možná malinko nadjet. Teď se tady sepnu. Nejspíš jo. To takhle, ne. Na druhou stranu, tak, najeď. Paráda. Už to zvednu. Najedu to, nebo se to sekne o tu lampu. Ne, to bylo těsný. To bylo těsný. Tak, to tam najedu. Tak, a máme to, prodáme. Vezeme do obchodu, vezeme do garáže. A tenhle ten šílený sběrač balíků prodám, protože už to nikdy nechci vidět. Tak. Super. A je od toho klik. A my se ještě akorát dojedeme s tímhle naším klasem. Dojedeme na farmu. Dáme mu tam ten podmítač. A zajedeme s ním na to pole. Ježiš, co jsem udělal teď? Ježišmarja, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Na to pole číslo 18. Který skultivuje. A po případě ještě to druhý, tu 17. No a půjdeme si koupit tu škodovku. Takže jednoho restíku jsme se zbavili, což je fakt dobře, protože mě to tam hrozně rozčilovalo. No a ukážeme si tu naši druhou věc dneska, na kterou se moc těším. Doufám, že to bude, že to nebude, že to nedopadne ten mod, jako byl tenhle ten vlek. Je to opravdu špatný. Nevím, já jsem ho ještě neskoušel, jako jo. Tak bych pravdu řekl, takže ho uvidíme stejně po... Nebo uvidím ho stejně poprvé jako vy. Tak. Potřáhnem. Tak doufám, že bude fungovat. Kdyby aspoň fungovalo jako tady ty 517, které fungují opravdu dobře a ještě dobře vypadají. Tak. Takže nejdřív 18 a pak tu 17, pak tu větší. Tak já vám tam takhle najedu, jako vždycky, dáme rozložit. Klasika, to už známe všichni. Dáme, vypočítáme trasu.
se musíme nastavit. Já nevím proč. Já si někdy budu muset to uložit pořádně. Dáme polní práce. Tady si zase nastavíme tu 18, 16 metrů. Automaticky ourať dáme jednu. Tak, generovat. Jenom se podíváme, jasný, v pohodě. A můžeš makat. Tak, necháme ho pracovat. No a my se vlastně můžeme jít podívat do toho obchodu. Takže, dáme si tady. A gameře, ahoj, vítám tě. Takže si tady dáme tahače, nejspíš tedy. Ano, a máme to tady, Lias 706, Škodovka 3000, super. No, vypadá takhle moc hezky. Vypadá hezky. No, uvidíme, jak to, jaká bude. Tak dáme si nějakou barvu, já bych nejradši bílou. Jo, to je ono. To je přesně ono. Ale vzduchový filtry, ty jsou jasný. No, to nevadí. To vůbec nevadí. Tak, takhle bychom si nechali. Jo, počkat, ještě co to je? Bez boxu a plus rám. Ne, ale my to budeme mít, takže my si ten box... Co to bylo? Co to je teď? Jo, maják. Světla. Michelinky, panáčci, a nebo nic. Jo, tak takhle. Jo, tady ten box, ten bych tam nechal. Box bez rámu, ano, takhle bych to nechal, koupíme to. Dáme zpět a... Čekat, a kde budou... No jo, a kde budou různý? Ne. Ježiš, korba kde bude? Vlečky? Ne, to asi nebude, ne. Jo, hele, tady to je ono, to je ono. Čekat, ale jsou tu tři. Se schválně koukneme, co to je tady. Aha, to je nízká. Ne, ono se to dá zvýšit na 8000 a na 12000. Jseš naštvaný? Jakž to, pověz nám proč. Hele, barvu bych asi nechal, ale balíkováč. Jo, tak počkejte, jenom mě zajímá, jaký je v nich rozdíl. Jako značka je to všechno stejná. 802, 802, dvojka modul, jednička modul. Tak počkejte, co je v tom jako rozdíl? No, tak já tam rozdíl nevidím. Já bych asi dal takhle dva. No uvidíme, jak to bude vypadat. Já to koupím. Jo, a počkat, tady kryt. Jo, to je jenom, to ne. Já myslel, že to má ten shield. A ta ještě se kouknu na to poslední, protože mě to zajímá. Jo, tak ta se mu nedá. Takže tu nechcem vůbec, takže tuhle tu. To je moc. Počkat. Jo, takhle, já už to rozumím. Tady to je totiž největší, tak je na 10 000 a na 6. A když si dám tuhle tu, tak je, jo, vidíte, dvojka a ta velká je na 12 000. Tak to je jasný, tak to si necháme tady to. Podělal se ti počítač? A sakra. To je blbý tedy. Koupit. No, tak to ti nezávidím tady. Tak zpět, zpět. No a uvidíme. Tak já se tam přepnu. Jo, to je ono. A trošku mám ty zvuky stažený. Asi úplně neslyšíte. Jo, 60. Ale já to takhle stáhnu. Ono stejně... Teď trošičku slyším motor, ale já a sám to neslyším, takže zvuk nic moc, myslím. Ale to vůbec nevadí.
jsem s... Jo, takže ta bedinka vadí. Jo, proto... Jo, jo, já už vím. Já už vím. Ne, ne, tahle korba tam vůbec nepatří. Tahle korba tam vůbec nepatří a já ji dám pryč. Já už vím, proč to je takhle blbě. Já to opravdu... Ale tady to bylo. Ale tady to bylo. Zpět. Ne, počkat, garáž ne, obchod chceme. Ještě jednou. Vleky. Už vím, proč tomu tak je. Akorát teď nevím, které je to menší. Tady to bylo ono. 3610. Jo. A teď si myslím, že to bude ono. Schválně si to bude zasahovat do toho kastlíku. Akorát se možná mohl koupit... Ne, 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 tak... No jasný, už tomu rozumím. Nejde to tak úplně o to jen bezpečnost. Stáhl jsem si soubor a kvůli němu kontrolu celého počítače. Jo. Mm. No, to znám taky moc dobře, neboj. To znám taky moc dobře. No, takhle si myslím, že bychom mohli nechat. Akorát ten zadek je takovej, no. Necháme to, uvidíme. Jinak kolik nám jezdí? 70. Hmm. To je asi... To je zbytečně moc, já to budu muset ubrat. A jo, takhle. To je moc, ještě furt 50. A těch 40, jo. Na těch 40 to je ideální. A škoda, a počkat, ještě se podívám. Jo, ne, počkat se. Ale on... Ne, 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 škoda, že nemá... Nemá. Jo, tady tu korbu. Na tu siláž, protože to je hezčí. Hm, tak tohle teď používat nebudem na siláž, to se fakt nehodí. Nevadí, já si to zaparkuju sem. Ale jinak jako vypadá dobře. Možná jsem tam fakt mohl nechat tu třetí korbu, tu vysokou. Co? Co? Možná ještě... I když takhle oni to mývají, no, takhle. Asi jo. Vidím, že jsi nějak vylepšil alertový systém. Jo, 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 já už vím, co myslíš. No. Ano, trošku jsem se snažil. Já myslím, že to je takhle lepší, ne? Že tam není vidět ten rámeček a že je vidět ta hra celková, takže si myslím, že to je lepší. No a nahoře mám takový přáníčko malinký, který doufám, že se mě splní, i když nevím, jestli třeba za měsíc, ale to nevadí, klidně i díl. Jo, a teď tady musíme zase nalézt do tohohle, protože se nám zastavil. Tak, musíme ho jakoby rozjet. Jo, tak, já už bude makat sám. No a já se podívám. Jo, takže tohle o to máme postaráno. Tady bychom si taky mohli něco zasejt. A tu kukuřici, no. Co s tou kukuřicí? Jako je pravda, že bychom si na tu kukuřici, když už tady mám ty forširty, nebo doufám, že to říkám dobře, takže bychom si měl koupit tuhle tu řezačku k tomu. No ale ne modrou.
Ale zase na druhou stranu, to bude trvat strašně dlouho. Ne, počkat, to je strašná barva tohle. No, to tohle toho je lepší. Tak aby to mohlo být. Já nevím, asi. Jen malá drobnost, můžeš si ten chat zvětšit. Hele, určitě, samozřejmě. Ne, doufám tedy, abych neudělal nějakou kravinu. Počkej, vydrž jenom chvilinku. Tak, ještě kousíček. Tak, uvidíme. Kdyby to bylo nějak moc, tak bychom to ještě poupravili. Tak, jo, já to koupím, no tak to budem hod dělat deal. Stejně to děláme všechno na ten Kursplay. Jo, super, tak paráda. Já ho koupím. Ať to máme prostě opravdu všechno jakoby v těch starých módech. Hod, to budeme sekat deal, no. A teď ještě tady. Řezačku. Tady máme na trávu a tady máme na. No, ale barva je zase opět špatná, takže si necháme tuhle, dáme koupit, ano, OK. Zase se podíváme do obchodu. No, to bude lepší. Jo, už tam máme je. Jo, super, takhle to bude fakt dobrý. No určitě, hele, určitě, protože já jsem dneska už odpoledne zkoušel ten Tomb Raider, ale to prostě není k tomu, já. To je docela na nic, protože jakmile se tam sekneš, tak já tam půl hodiny běhám a vůbec nevím, co mám dělat. A to se zrovna do toho nehodí, protože člověk určitě nechce na to koukat na to, jak já tam půl hodiny hledám nějakou blbost, jo. Takže to jsem vzdal, takže Tomb Raider nebude. Ale tak pokud najdeš nějakou dobrou, rozumnou, pěknou hru, tak určitě. Určitě jo. A docela bych byl i rád. Jo, a počkej, to teď nevím, jestli jsi se ptal ty teď. Já už v těch jménech mám takový guláš, ale to se asi nebyl ty. Jestli se ptal na tu hru, jestli jsem se díval, tak jsem se díval. Zrovna nevím, jak se jmenuje, nemůžu si vzpomenout, se omlouvám, ale tu ne. Tu ne, ta se mi nelíbí, bohužel. Počkej, jak kam já jedu? Kecám. No tak já to vemu za den. Už máme i zadní vchod, takže, nebo vjezd, tedy ne vchod, ale vjezd. A ještě by si mohl zapnout majáček. Jo, ať to máme. Tamhle máme forshirt, teď máme tady forshirt. A tady máme ty 517. První je dead front tire. Doufám, že to říkám dobře, já s tou angličtinou jsem na hodně na štíru. Zombie střílečka. Jo, tady jsem vlastně tady byl domeček, tak ten jsem trošku zlikvidoval, aby jsme si právě tady takhle mohli udělat ten zadní vjezd. Ale je super. No, já se na ní kouknu. Já se na ně podívám. Hele, teď si tady najedu. Akorát moment, na kterou stranu to bude lepší? Takhle. Takhle. Doufám, že se mi neotočí potom. Já popojedu ještě trošičku, tady jsem nechal minule balík, koukám.
Tak. Dáme vypočítat. Zase máme tu desítku, takže tady dáme desítečku. Přidat do seznamu. Co jsme tam měli? Jo, polní práce. Dáme desítku. Jo, tady má jenom 4, právě 4,8 metrů. Aktuální ouvratě. No. Já bych jich nastavil dost. Já bych jich dal hodně, aby jezdil furt dokola. Takhle. Schválně, jak to bude vypadat. 25. Jo, on bude furt jezdit dokola a pro ty traktory je to fakt snažší. Určitě. Nechám to takhle, hele. Kdyby to byl nějaký problém, tak bych to předělal. Takže... Jo, takhle je to se. Jo, a ještě si tady dáme... druhá. Jo, plošinovka. Using wireless. Jo. Bojová plošinovka. No, to by mohlo být zajímavý. Ale já se potom hned kouknu, až skončím. A tady zastaví při vykládání dej... Ne, počkat. Při... Ne, ne, ne. Tady akorát dáme zavolat odvozce. Začátek trasy asi dáme na prvním bodě. Konvoj kombajnu nic, takže dáme aktivovat. Jo, dal jsem to dobře. Ale a proč je ta trasa otočená? Teď mi to došlo, my to máme asi blbě. Hlavně se mi to asi kouslo. Aha. Tak blbě. Blbě. A nebo ten mod je špatný. Ne, není. Já chci, aby jel takhle. Nahoru chci, aby jel. Tak ještě jednou naposled, jo, to jsou nervy tady s tím letím. Pole číslo 10. Přidat do seznamu, polní práce, generovat. Dobře, tak jich nedáme tolik. Počkat, to je pole. Desítka. Tady trošku uberem. Podcounutí. Průjezd, zaoblený, zaoblený necháme. No a teď by to mělo být dobře, ne? Když ta šipička tak je takhle. No tak schválně ještě jednu. No, se to trošičku kouslo. Tak, teď by to mohlo být. No tak uvidím. Jo, tady, teď to začíná. Hele, drone, ahoj, čau, tak si viděl, ano, viděl jsem to video, konečně, ale zklamu tě, mně se ta hra nelíbí, přiznám se, hele, mně se fakt nelíbí. Já vím, už jsem, hele, tyhle, to je úplně nějaký kousnutý. Tak s tímhle asi, s tímhle modem. No a tak teď se mi kousla hra, tak to je skvělý. Takže tenhle mod je na prd. Co, pustí nás to zpátky? Ne, nepustí. Aj, aspoň uložit nás to... No, tak tohle je hotový. Tak to je chyba. Sakra, to nemám uložený, ne? I když ono by se to... no, tak ten mod musím hned vyhodit, protože ten je k ničemu. Tak já se omlouvám, já to tady musím vypnout.
Já to tady musím vypnout, zapnu to znova. Tak zase to dobrý pro z vás, který byste ten mod chtěli, tak si ho nestahujte, protože k ničemu. Takže ještě jednou. Já se jenom kouknu, jestli se nám aspoň drobet něco uložili. Hele, tady máme tu řezačku, tak ji hned vyhodíme. Já si ji pak odinstaluju. Jo, asi se to uložilo, ale. Ale já to tam mám na 15. Drone, já tě fakt zklamu, ale zase, aby hrál něco, co mě nebude bavit, nebo čemu nebudu rozumět, tak si myslím, že to je zbytečný. Hele. Dneska jsem třeba hrál v Tomb Raider, zkoušel jsem to naživo a taky to není k tomu, prostě ty hry k tomu trošičku musí být. A fakt se omlouvám, ale zkus najít jinou. Třeba bude lepší nějaká, kterou bychom si mohli dát. Hele, já se ještě jednou kouknu, tady trošičku to tady zrychlím, no tak to se... Jo, naštěstí se to uložilo, tak je to dobrý. A teď máme kde je tohodle. Jo, ale tady se nám to neuložilo. Tak to nevadí. A kde máme ten... Počkej, já to můžu udělat takhle. Jo, tady ho máme. Potřebuji poradit? No, to se já nevím, jestli jsem ten pravý k tomu, abych ti radil. Hele, o čem by měla být ta hra? Já mám rád takový... Ježiš, jak se jim říká, tyjo, teď. Jako o přežití prostě. Ty mě hodně baví, jako je třeba i ten Rust. Nebo... Island. Já nevím, jestli znáte, nebo... Islands, doufám, že to říkám dobře. Islands. Já to mám a to se mi taky hodně líbilo. A to by... Je to sice takový, jakoby kreslený, dětský. Survival. Ano, survival hry. Tak ty mám rád. A i některé střílečky, jo. Ale zrovna tady to stavění, nebo... Já nevím. Tak mi to připadá moc jako do budoucna, takový z budoucnosti, taková hra. Jako jinak takhle vypadá hezky, to je pravda. To proti tomu neříkám nic, ale nevím, no. Já jsem se díval na to se secondary, nebo jak on to má. Jak to hraje a nevím, no. Nevím, nevím. Raft, no. Hele, ale s tím byste mi museli, kdyby náhodou, tak byste mi s tím ale museli pomoct, protože... Ale Raft to vůbec není špatný. A on není ani drahý, to je za pár šlupek. Gamer píše, no, když si spustím Farming 19, tak je tam to okénko do streamu. Že se to spouští. A pořád se vypíná, zapíná. Backstrix má série. Hele, tak já to ještě jedno zapnu. 18. Jo, série. Jo, jasný. Tak ještě znovu 18. 16 metrů. Stav, jasný. Override dáme jednu. Počkat, obráceně směr. Ne, dobře, takhle. Tak. Když tak poradí. No, to by mohlo být. To by, když tak... Hele, to vůbec není špatný nápad. Fakt, ale tohle se mi líbí třikrát víc než tamto. Fakt, tohle vůbec není... Jo, to by šlo takhle. Sice, jako třeba by to nebylo tak častý, nebo často, by nebyl ten stream, jako třeba tady farming, protože ten mě baví opravdu hodně. Víš, co jsem teď... No já kecám a vidíte a děláš tady kraviny.
Ajajajaj, co jsem zase proved? Všechno znova. Co je? Já nechci zapnout. Ježiš, hoši, vy mi dáváte. Osmnáctku. No, tohle chci. No, tak, to je, když se někdo překlikne. Ale ten raft mě docela zaujal. Takže co, takže to, tam ten mod už nebudu dávat. No, tak my si musíme pořídit nějakou tu řezačku tedy. A nebo to uděláme kombajnem. Teď my máme hodně toho. No a teď my tady máme nějakých, ježišmarja, 102 tisíc, ne. Ježišmarja, 10 tisíc. Ne, hovno. 1, 2, 3, milion. 1 205 000. Ježiš, já to ani nepřečtu to číslo. Hodně, prostě hodně. Já mám dneska nějaký špatný den. Hurá, našel jsem survival hru The Young. A to taky není špatný. The Young, tyjo, co to je? To bych se mohl podívat, to bych se mohl kouknout. The Young, no, tak já se na to kouknu. Když vy, ale vydržte chvilinku, abych na to zase nezapomněl jako minule. Jo, tady mám tušku. Abych na to nezapomněl jako minule u těch videí, tak já si to tady jenom hodím na papír. A hned jak skončím, tak se na to kouknu. No, přesně tak. Tak, mám to tam. Tak, a můžeme pokračovat. Takže si dojedeme, na tu kukuřici si dojedeme tady na mé kombajnem a uděláme z toho, naplníme si silo. Je ta díra, ona mi nejde srovnat, nevím proč. Já už jsem to zkoušel několikrát, tady tu díru srovnat a prostě nejde. Tak, lištu si zavezeme někam sem, to nám bude stačit. Tady na louku. Ještě kousíček popojedu. Tak. Maják můžeme vypnout, odpojíme. Zapřáhneme lištu. Jo, takhle super. A zapřáhneme pěkně. Trošičku do pole vědu, no ale to nevadí. Stejně tam budu muset najet. Na to se nehraje. Počkat. Obráceně. Teď zrovna obráceně. Teď potřebuju, aby... Jo, aby měla jakoby ten výložník doleva. Jo, a ještě jsem se přišel. No, zase jsem se nespomněl. No, zase, klasika moje. Klasika moje, jsem se opět zase nespomněl, že mám zvýšit ten bunkr. No. Já si budu muset brát nějaký prášky asi, nebo co na hlavu. Desítka je to. Přidat ze seznamu, polní práce. Jo, desítku, 6,7 metrů. Ourať dáme takhle tři, nebo jo, tři by mohly stát. Vyhnout se. No. Více strojů ne zatím. Takže ignorovat. Super. Jasný, vypadá to dobře.
A dáme si zavolat. Hele, já ho dám, ale když tak budu jezdit zatím sám. A jo, a tady si zapneme zastavit při vykládání aktivní. Ano. Tak a dáme na to, pustíme. A už to maká. Počkej. A proč nesečeš? Je! To jste mi to nemohli říct. Ty jo. Ne. Viděl jsi kapitána Marvel? Neviděl. Neviděl jsem. Ale já už nechci vidět nic. Ne, fakt. Dneska opět špatný den. Fakt zase špatný den mám. S touhle lištou neposeču nic, ne. Teď já bych musel mít lištu na kukuřici. Tohle je přeci lišta na obilí, ne? Hmm. To by si asi trošku pochroumal, ty. Ty god. Ne, fakt. Já nevím, dneska. Dneska jsem to možná neměl ani zapínat. Fakt se nedaří. No. Tak nic, no. Ježiš, fakt to jeden. To jeden dneska. To je to volno, no. Měl jsem být v práci a bylo to všechno v pohodě. Ale já jsem dneska pro celý den prolenošil. A to je fakt horší než lepší. A pak jsem úplně zmatený tady z toho. No tak. Čekat, ale ještě než to, tak se podíváme. Tady tohle. Tak, to aktivujeme, vrátíme se zpátky na ten kombajn. Stav streamu 3.0, 26. No vydá. No jo, no. Dneska je to nějaká bída. Mňam, to je dobrota? Co pak máš? Co máš dobrýho? Pochlup se. Ať mám taky co závidět. Dneska je to slabota, no. Vzduch. Hm, dobrý. Jo, jako v porto stačí, no. No, tak to zase odvezeme zpátky. Jo, tak jsme to projeli. To, aby to nezrezlo. Hezky. Takže to dáme opět na místo, zaparkujem. Ty jo, to fakt, to se mi dneska to se mi daří dneska, to se mi daří. To je ještě ta dohra ze včera, jak jsme hráli dlouho včera, tak to je možná ono. To bylo samozřejmě plánovaný, jasný. No to... To bylo plánovaný. No nic, tak víte co, já mě teď napadlo. Tak protože jsme o něm přemýšleli, tak bychom si koupili ještě jeden. No, vzduch tě nasytí na celý týden, nejlepší je smog. Hm? Jo, jo. Hele, a to bychom si mohli... Ne, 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 ne. Modrej ne. Já bych chtěl ještě jeden zelený. Takhle. Takhle, super. Jo, a ty kola klasický. A koupíme mu tu lištu rovnou. A budeme mít prostě jeden... Tady kukuřiční adaptéry. Jo, to je ono. Čeká, to má taky barvu. Jo, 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 tak. No a budeme mít prostě jeden, necháme ho vždycky jakoby na farmě a budeme ho mít na... Já tam doběhnu, mě se tam nechce přepínat.
Jo, a tenhle si necháme opravdu vyloženě jenom na tu kukuřici. A to asi se ani na vlek nedává, ne? Má to se dávat na vlek? Asi ne. Já myslím, že ne. Tohle se složit, ono to funguje. Počkat, rozložit. To nic nedělá. Počkat, takhle s tím pojedeme po silnici. A to nemá vlek, tohleto, kluci. Nebo se to vozí i na tomhletom vleku. To asi ne, ne. Ne, já myslím, že to vlek nemá. No, ne, nemá. Tak na to normálně odvezem. No, tak teď už to snad bude sekat, ne? Teď už to bude v pořádku. Jo, to je no, na řezačky. No. Ono u těch novějších se to dá sklopit, ne? Jako složit tedy, nesklopit, ale složit, že to vůbec jako nepřesahuje přes ten kombajn. Ale tak tady to ještě stane. Tak by správně měl mít doprovod, že jo? To bohužel tady nejde. Ale aspoň do té doby, dokud někdo tady neudělá ten follow me to, následuj mě, ne? Ten mod. Takže ten jsem taky docela hodně používal. Jaký má mobil? A model? K čemu ti to bude? Já mám starý telefon, nemám žádný no, novej. Proč ti to z toho kombajnu tak čoudí? No jo, tak je to V8 motor. Jo, čmoudí to pěkně tady. No tak už taky není nejnovější, no. Ještě bychom právě měli takhle, jo. No hej, jo. Tak, maják můžeme vypnout. Tak snad už teď budeme sekat, ne? Takže si to ještě do třetice nastavíme zase. Ale já mám nějaký Samsung starý. Jak jsem tajemný? Nejsem tajemný, ale nepamatuju si to číslo. To je to. Tak jo, do třetice, tak už snad, teď už se to snad pustí. Tak zase opět polní práce, jako vždycky. To už to známe naspamě, dokonce 5,4 metru, tak čím dál tím lepší. Uratě dáme 3. A vyhnout jednoduchý, dáme generovat. Jo, koukneme, dobrý. Tady dáme zavolat a aktivní. Tak co, už to bude makat? No, sláva! Zatleskejte, sláva! No, trošku vynech. A je, to je jedno.
smysl pro humor, tak velký, že mu jednou přeroste přes hlavu. No, to je správný, tak. A teď ještě něco k tomu. Tady máme toho našeho. Jo, asi vememe. Vlastně to naši klasiku. No, co jiného. Tak, zapřáme. Já se budu muset potom podívat po těch modech, jestli tam není nová ta řezačka. Protože je to s tohle, s tímhle kombajnem, tu taky budu sekat pěkně dlouho. Tady chudáci odpočívají. Jak se vlastně jmenuješ normálně? Hele, normálně David. Tak, já přijedu, já zajedu k tomu kombajnu, protože ten bude za chvilinku plnej. I když já se pokusím do příště mu zvětšit ten zásobník, no. Aby nemusel, hele, tady úplně vyjde, no to je jedno. Jo, není zač, tak to není nic špatného. Kde jsou všichni zaspali? Nevím, no. Včera to bylo lepší večer, včera to bylo super. A druhý jméno, to si myslím, že vědět nepotřebuješ. Tak, vysypeme. No a už má plno, tyjo, to je fakt strašně malý ten bunkr. Já to fakt budu muset zvětšit. Možná si ještě pamatuju, jak se to dělá. No, už je prázdný, jo. 4000. 4000 litrů je strašně málo. To na ten kombajn, fakt. A ještě tady vynechá celou řadu. No, což to by mi tak nevadilo, to je jedno. No. Tak a koukneme se tady na tohle našeho, kolik toho má. Hele, ten to bude mít za chvilinku hotový. Takže ho předáme na tu pole 17. A tady nám to roste. No taky potřebuješ mi soukromí, co? No já myslím, že i jo, no tak hlavně jako, já si myslím, že to není tak důležitý. Hele, důležitý je, že se vám to líbí, že jste rádi, že se vůbec, jo, já jsem rád, že se vůbec někdo na to kouká. A kdo jak se jmenuje, to už asi, no, to už je úplně ta maličkost, jako. Hele, a... Tyjo, tohle se mi moc nelíbí, tady to. To bude... Já budu muset koupit do příště. Já budu muset do příště koupit nějakou řezačku, fakt. To je... To by dělal strašně dlouho, tady to pole. Se ještě jedno na ně kouknu, nekouknu. A koukneme se na to. Tak to je šílenost, co tady teď má. No má strašně malou tu oskou kulištu. No to je šílenost. Možná bych ho mohl nechat jezdit, pokud bych mu zvětšil ten bunkr.
Jo, aby to neměl na nějaký 4000 litrů, ale bych mu tam třeba nastavil dvojnásobek, třeba 8000. To potom bych to mohl nechat, jo? To by mi to nevadilo, on by jezdil a my bychom ho nemuseli tak často jakoby vysejpat. Ale tady to, tak to je šílenost. No, zatím to tady budeme muset přežít. No, už to je zase plný. Já jsem zase rád, že jsem mohl podívat. Hele, za to fakt jsem šťastný a děkuji za to. Ale to takhle proběhnu. Jinak jsem se tuhle, včera jsme se o tom bavili. Tom Quick Duck, jo, Quick Duck. Quick Duckovi, jo, tak to říkám dobře. Jsem měl pravdu, že to všechno má na tom Twitchi. Je to pravda, no, je to takový zvláštní. Potřebuje vyložit, no to já vím, že to potřebuje vyložit. Už tam jedu, už tam jedu. Vydrž, jsem si taky mohl možná vzít dva ty vleky. To bych mohl si připojit ještě jeden klíček, bych měl dva. Tě sleduju nejvíce ze všech? Ne, ne. To říkáte jen tak. No, opravdu. Tak to abych se polepšil tě, s tím taky trošku, aby k tomu. Potom se nemá divit, že mu tam nikdo nechodí. On s tím měl nějaký problém? A já myslím, že má dost lidí, ne? Sakra. Jsem asi blbý zrovna. Jsem ještě trošičku souvnu. Povede se mi to. Ne, ne, ne. No, tak já to otočím, protože já jsem najel blbý asi. Se omlouvám, ale takhle to. Vyjde to, vyjde to. Vyjde. Já jsem asi najel moc blízko. Že jo, teď už bude sypat. Teď jsem zase moc daleko. Ne, dobrý, super. Tak. Ale vy jste kdo to vlastně psal? Já si to nepamatuju. S tím. Já už to tu nevidím. A ten raft. Vy jste mi nasadili takovýho trošku brouka do hlavy. S tím raftem. A tam vlastně, to nejseš jenom na tom raftu, ne? Ty můžeš i na nějaký ostrov vždycky, ne? Někam doplout, nebo ne? Pax, jo, no, jasný, já se kouknu. Já se podívám. No, na ostrov. Tak to je dobrý. Tak, nechám ho tady. No a kdybych fakt nevěděl, tak byste poradili, jo? Doufám, že poradíte. Doufám, že mi to v tom potom nenecháte. Jo, a někde psal, že se flákáme, že nejsme na streamu. Jo, vyhovuje, jasný. Tak to je dobrý, tedy. Ale mně se zdálo ze začátku, že nebyl úplně tak špatný. Jestli se zhoršil jako chováním, nebo... Jo, jasný, jasný, na streamu. Jestli se zhoršil jako chováním, prostě... No to je, já jsem o tom mluvil, no, že čím potom člověk má víc lidí a nevím, jestli už za to má, bere i peníze, tak se potom člověk asi změní, no, v tom. Kdo ten Quick Duck, jestli neznáš.
Tak já. Jo, ten už to bude mít hotový. Já jsem na něj úplně zapomněl. Tak. No jasný, že to má hotový, takže ho vypneme. Složíme to, přejedeme na druhý pole. Podle mě trochu ano, hlavně tam nafláka reklamy? Ne, ne. Ne. Fakt jo. Ježiš, ty jo. Tak ty reklamy jsou opravdu ubohý. A co toho znáte? Valžánek? Valžánek, jo. Gamere, schválně, znáš toho Valžánka? Co na něho říkáš? To by mě jenom zajímalo. Taky nastavíme, vypočítáme trasu. Zase tady máme 17, takže si nastavíme 17. Zase připsat, přidat tedy do seznamu. Jo, zase polní práce. To je furt dokola. Vymlouvá se na to, že je to jeho práce, i když práci má. No já právě vím, že jsem kousíček jsem viděl, já jako někde nekoukám na celý 17, ale vím, že jsem se zrovna trefil, když právě říkal, že jestli se na to má vykašlat, jako na práci a plně se věnovat tomu YouTube. Dáme si 3. A tak nevím, jak to dopadlo, jestli se opravdu na to, tomu věnuje úplně naplno, ale myslím si, že co se, jo, jednoduchý. Myslím si, že když já jsem ho viděl o víkendu. Jo, že jsem ho viděl i dopoledne streamovat. Ale teď, abych nekecel, jestli to nebyl právě víkend. Tak to by šlo. Aktivovat stroj. Už to maká. Už to maká, super. A ne, to jsem nechtěl, jo, tady zase dojedem vyložit. No to, tady s tou kukuřicí nevím, to si myslím, že asi budeme moc, asi to vynecháme, protože já to asi nechám na tu řezačku. Za prvý máme ve veku teprve 8900, jako. Zase jsem blízko, ne, dobrý. No. Jo, jo, Valžánek, ano. Protože ano, má dobrou. Ten má fajn tvorbu. No. Ten je taky docela sympatický je. Asi je taky bude trošičku starší. Tak Bčko. A co jsem to chtěl vzít? Jo, ne, já jsem nechtěl vzít nic, já jsem se chtěl podívat, jestli tady to pole potřebuje. Takhle, potřebuje pohnojit a to můžete i pohnojit. Správně bych to měl hnojit, až když to bude zasytý, ne? Čeká pohnojeno. A tady, jak jsme na tom tady, počkat. Jo, tady bych mohl pohnojit. 13, ano. Jasný. Ne, vy starší jste lepší než ty mladé. No, tak super. Stáhni si Green Farm 3 na mobil. Neznám. To jo, na, počkej, ty si řekl na mobil?
Napsal na ten můj? To ne, to... to ne, to fakt by si nechtěl. To je na mobil. To ne, člověče. Na ten můj ještě předpotopní. 9 mega, hm? Tak, tak teda jedu s tou naší IFO aspoň. To se dám rozložit. Tak, super. Tady máme, co tam dáme? 13 tam nastavím. Já myslím, že vždycky nastavil 13. Jo, a počkat, teď hnojení dáme. Hnojení. 13 zase, tady dokonce má 17 metrů. Ouvratě dám kolik? Já si myslím, že A2 by mohly stačit. Akorát tady musíme potom dát pozor na ten sloup zase. Jo, tam se nám zasek, no super, takhle to má vypadat. Takhle to má vypadat. Tak a dáme aktivovat stroj. A už to maká. Takže tohle to je v pořádku, to je super. To funguje naplno. Tenhle ten náš funguje taky dobře. Akorát jediný tamhle ten jediný náš forshirt je trošku. Jsme to trošku neodhadli, protože to je opravdu. Tak já musím když tak za chvilku. Jo, hele, ahoj drone, ahoj. A děkuju. Děkuju za sledování. Hele, jestli to není tajný, tak mám jedno přání. Ukážeš mi nám svoji plochu? Hele, tajný to není vůbec, ale... Tajný to není. Ale... Jak? Obrázkem. Protože... Abych se přiznal, já to neumím. Já to neumím. Zase jsem zajel blízko. Ne, fakt dneska den. Fakt dneska je den. Den blbec. Trošku dál zbejt. Trošku dál. Tak. No. Streamlabs. Tak já s tím dojedu na farmu, doplním, vysypu to do našeho sila. Ale gameře stejně nevím, jako co tam na tom budeš... Tak si vytvoř novou zkušební scénu a dej tam záznam obrazovky. Tak vydrž, já to zkusím. To je scéna, že jo? Scéna. A jo. A nebo display. Ha? Asi scéna to bude. Ne, tak scéna to zrovna není. Dobře. Tak ještě jednou.
No, a co teď? Teď to jedině takhle ti můžu. Nevím, jestli je to tam vidět, tedy. Ale tady toho není stejně co k vidění, jako. Hele, to asi... Jo. Super. Ale já tam, ti říkám, já tam nic nemám, jako já tam mám akorát nějaký programy, tady mám. Mám tu tři hry. A jinak nic, takže... Maximálně tapetu. I když já tapety taky moc nemusím. Tak, takhle to vemu. Jak říkám, vemu to. Aspoň do toho našel sila. Taky jsem se ještě mohl podívat, když už jsem tady, tak jsem si vzpomněl, jak jsou na tom naše... Jo, docela pěkný, akorát tady by mohli jsme trošku přidat slámy. A tady je to úplně parádní. A ty... Jo, a slámu, hele, prasatům. Akorát se ti nepovedla jedna věc. No, je to... Jaká? Zpátky dát chat, ne? Nebo... Tak, zase kecám a zase jsem to přejel. Myslím, že na tuhle tu stranu. Jo, super. Zpátky jsi to přejel. A koukneme se. Jo, nekoukneme se tady do toho silo. Jo, no, tak. Ale já myslím, že to není tak strašný, ne? To se stává. Ano, to se stává. I v lepších. I v lepších streamech. To je jedno, prostě tě já na tom nějak ne to. Ale co mě rozčiluje, je tady to. Kde pak je ten? Až tady. Kde jsi? Ještě kousek. A ah, tady si. Tohle ne, opravdu tohle ne. Tohle dneska dělat nebudem. Protože to fakt je na strašně dlouho. A jinak, co říkáte na včerejšek, no, na rast. Jste ani neřekli, jestli to bylo dobrý nebo ne. Jestli jsi to viděl tedy, tak. Ahoj Mark.
Mark Pec, Mark, Mark, můžu říkat Mark. Super, jen kousek. Mark, jo, Mark. No já myslím, že jo, protože Helče se to taky líbilo, ta byla z toho úplně nadšená, ta si to dokonce potom pouštěla. A ho nechám tady. Ne, počkej, mohl bych to ještě aspoň vysypat, že jo, aby to nebylo naplněný. A když tak bych mu mohl koupit příště lištu a nechám ho normálně budeme mít tři, no. Tohle tu lištu prodám a koupím mu lištu normálně na obilí. Počkej, kde ho mám? Tady. Koupím mu normálně lištu na obilí a když tak budeme mít tři prostě. Protože na tu kukuřici je to strašný. Fakt strašný. To byl blbej nápad. Špatný. Tak, vysypeme to, dáme si to do... dáme si to zase do té naší nasýpky a ještě se mezi tím kouknu, jak je na tom ten náš, ty naše dva stroje. Aha, tenhle už nemaká. Tak a IFA, ta ještě furt, sakra, co jsem mačknul. Ta nejde přepnout. Jo, jde. Jo, a IFA nám ještě furt maká. Ty jsme nastavili kolik těch ouvratí. Jo, takže ona dojede sem. A pak se zastaví, pak se zastaví. Já jsem ti dal přes jiný účet odběr, přes můj daleko. Dalo by se říct, že pracovní. No tak já děkuju. Děkuju. Ale každý odběr dobrý. Super. Tak. Takže tu kukuřici dneska už necháme bejt. To bychom... Podívejte, co to prvé udělal, jo. Za tu dobu. Hele, a ty nám jezdíš kde jako tady? Jo takhle, on se jenom otáčí. Tak to jo, já myslím, že nám jezdí, jo, v pohodě, tak toho nebudeme rušit, protože ten maká dobře. A ta IFA, jo, super, už nám to hnojí. Jo a... Jo, takhle, ono by to chtěl, aha, to taky je rozdělený, to jsem si všiml až teď. Že proč je tady tmavá ta modrá a tady světlá. A ono vlastně se může hnojit to pole dvakrát nebo třikrát. A tím pádem vlastně to je poprvé, tak proto je světlý. A kdyby jsme to udělali ještě jednou, pohnojili, tak to bude tmavší, 100%. Je to účet mojí stránky T-Rex hry. Vznikla nedávno, můžeš se na ní podívat. Kouknu. Určitě kouknu. Napíšu. Hele, já to napíšu. To víš, já bych potřeboval fakt nějaký ten blbníček, nebo jak tomu říkají. Hele, hned si to tady dám vedle té hry. A napíšu podívat se na podívat se na, jak to tam máš, takhle. Hele, mám to, hele. Jo, super, dal jsi mi tam i stránku. Jasný, pak se podívám, super. Kouknu se, jsem zvědavej, co tam máš. To jsem zvědav. A my toto máme co? My toto máme jak? Takže teď hnojíme tady pole,
tu třináctku tady plus, no, jak se tomu říká, podmítáme. A mohli bychom já tam doběhnu, já to zase zrychlím. Ty prasatům dát tu, co to chtěli. Nebo co to, slámu. To znamená tím senometem, ne? Nebo jak tomu říkají. Tohle je... To je ono? Ne, to je krmící, krmí. Počkej, já to zpomalím. Ten má, myslím, že... Ne, tak to bylo ono. Aha, tak to bylo ono. Tak tím letím. Jo, to je ono. Budeš zase hrát raz? Hele, určitě. Určitě budeme hrát. Stoprocentně. Jenomže teď, Marku, nevím kdy, jelikož Lee a Helča mají odpolední. Takže já si myslím, buď budu když tak hrát sám, pokud by vám to nevadilo. A nebo jedině snímat, tak to bych musel až o víkendu, protože... Ne, jo, až o víkendu. Ale asi si dát do té doby dám sám, protože je třeba doplnit PC, no. PC, skříň, protože my to tam máme, myslím, že na 3 dny. To tam máme na 3 dny, takže budeme muset asi doplnit skříně. No. O, nespadni, dobrý. Ne, počkat, ne, sakra. Proč to má tenhle ten nastavený? No, tak. Pomalu. Já myslím, že by se tam 3 měly vejít. Počkej, pěkně najet, pěkně najet. Tak. Spadně tam. Ne. Sakra. No, tak uvidíme, jestli s ním dojedu. To uvidíme tedy. A ten asi spadne. Tohle co je? Neříkej, že to je jako těžký na to. A nebo je to seklý zase. Ne, jo, on je zaseklý. O ten druhý vlek. Ježiš, to je tak blbě udělaný tady to, fakt. Tak to je dobrý tedy. Ne, některé ty mody fakt stojí za prd. To vám řeknu tedy. No, ale on to dělá tenhle vlek, víš. Tenhle ten vlek to dělá. Uvidíš, že když mě trošku odjedou. Počkej, jsem zase udělal blbě, samozřejmě, moje řidičské umění. Suprový. Ne, ten je hotový, tenhle ten vlek. Tak aspoň drobé popojeď. No, už. Dobrý, tak si to zůstaň. A teď už jsme pojede, ne? Tak tohle zaparkuju někam sem, aby nám to tu nepřekáželo. No jasný, no. Teď to říkám, že to dělá ten vlek. Akorát nám ten balík trošičku spadne asi. Pomalu. I když on spadne, já si myslím, že toho nedovezem. Proč mám ženskou postavu? Hele, víš, já ani nevím.
Nevím, asi se mi líbila víc, ne, fakt nevím, proč. Ale nespadni, nespadni. Už padá. Ne. A tak by mohla řídit ženská farmu, ne? Jsou, hele, jsou ženský, co jezdí s kamionem, s bagrem. Slámu. Ne, tady nedávej slámu. Tady dáme slámu. Akorát teď nevím, z které strany. Já myslím, že ale musím to otočit, že zrovna z té druhé strany. Tak tady se vyhneme ty díře. Takhle, pěkně. O, ne, pojď tam, pojď tam. Pojď tam. A myslím, ano, takhle, super. Ale super. Počkej, to blbě. Kde se na to dá? Tady. Aha, tak to jsem ty slámy vzal trošičku víc. Mark píše, dneska jsem byl na tom serveru, jak tam hrajem. A těžil jsem dřív, jo. 15 tisíc? Ty se zbláznil, Marku. Hele, a nevíš, protože teď se omlouvám, jo, já fakt nevím ty vaše jména, ještě neznám tolik, ale nevíš, jak dopadl ten chudák, já včera tam čekal snad 4 hodiny na to, jak by se připojil. Já už teď nevím. Ty, jak mu říká, jak měl tu přezdívku. Víš, o koho jde? Já fakt ne, nevíš, aha. A tam byl klučina od Lího, od Lí. Nějaký klučina. A chudák se... Ríša, ano, Ríša. No, ale spadnou ten balík, super. Ano, Ríša. Ne, ano, Ríša, už vím. Super, vzpomněl jsi si. No, tak ten chudák mě ho bylo tak líto. On tam chudák čekal 4 hodiny, aby se mu to tam připojilo a když jsem odcházel, tak ještě nebyl připojený. Ale já si myslím, že když už čeká takhle dlouho, že už se nepřipojí. Že asi na to nebude mít počítač, no. Ale mě ho bylo líto, protože takovou dobu tam vydržel. To jsem ho až úplně obdivoval. Na co se chci podívat? Tady. Kam ještě? Sláma. Počkejte, jednička, dvojka a vepřín. Takže sem do tady ty jedničky ještě můžeme přidat. Chudák, fakt skoro 4 hodiny. Jedině snížit detaily, no. No mě tak nemusíš taky říkat gamer, ale pravíme Petr. Hele, tak já budu jedině rád, protože pro mě je to snažší. Fakt. Hele, Peťo, ahoj Peťo, já jsem David. Tak no, se koukneme. Super, aspoň to bude takový lepší, protože gamer je... Ne, že by to bylo hrozný, to neříkám, ale je to takový zvláštní. Když někoho oslovuješ gameře, no. Tak, koukneme se tady na stav. Jo. Počkej, já jsem to dal asi jinam. Aha, tak on, ještě tam máme tam ještě dost. Tak on je to ten druhý kravín, aha. Ty máš asi mody, ano, mám určitě mody. Ale tady zrovna, a docela mám se snažím. Čtu se ten a zase bych narazil. Ahoj Davide, jinak superový člověk. Bagrista? To přece nemůžeš vědět.
Jo, myslíš si to? No, tak to je dobře. Ale tak ono, když člověk trošku u toho přemýšlí, u té práce, tak ono to zase není tak těžký, ale musí třeba fakt opravdu, za prvý musí člověk přemýšlet a za druhý musí být trošku pro ty lidi. Protože teď jsem byl nedávno, jsme byli tady u nás na jihu. Nebo Jezeďák? No, nebo Jezeďák, hele. Ale abych to dopověděl, my jsme teď, nebo takhle, my jsme teď u nás na jihu, jestli víte, nevím, jestli to budete vědět, ale se staví D3, dálnice. A oni nás tam teď dali, protože my nemáme zatím jakoby naší práci, tak nás tam dali, aby jsme tam pomáhali. A je tam takový jeden bagrista, opravdu, když to vezmu z úzovka, šikula, že jsem normálně málem dal výpověď kvůli němu. Protože horšího člověka jsem ještě nezažil. A nechápu, proč se do toho hrne, nebo proč do toho leze, když to vůbec neumí. Ono to není totiž, na jednu stranu to není úplně taková sranda, jak si každý myslí, že si ten člověk sedne a mačká si na páčky nebo hýbe s páčkama, protože fakt, když potom máte, třeba já jsem dělal, já nevím, když tak jsem dělal na velkým, na tom, to má 25 tun a to kdyby tě vzalo žicí, tak je po tobě. A teď ještě ty lidi tam skáčou okolo tebe, takže se fakt musíš dávat pozor a musíš to trošku ovládat. A když on ten člověk to neovládá, tak si myslím, že v tom nemá co dělat prostě. Tak jsme se tam trošičku chytli, no naštěstí to pro nás dopadlo dobře, protože nás dali jinam, že jsme s tím, když to s prominutím řeknu, blbcem nemuseli dělat, takže vlastně já už se zítra do práce zase můžu těšit. Tak, tohle jsme vysypali. My jsme teď zakecali trošičku víc, než bylo v plánu. Tak, já to tady zaparkuju. A jdeme zkontrolovat ten náš stav, jak je to. Tak, tady to odpojím. Tak, super. Koukneme se, jak jsme na tom se vším. Takže, klas nám dokončil. Ano, ten nám dokončil. Ještě máme někde? Ne, tady ty všechny máme s oraný, no, dejme tomu. A co IFA, ta už má? Hele, ta nám nejezdí, proč? Proč pak nejedeš? Už. Takže si můžeme toho klase odvést. Tady nám trošičku vynechal, ale nebudu s tím nic dělat. Takže ho zastavíme, zrušíme mu trasu, vypneme to, složíme ten podmítač. A i když tamhle ještě, ještě to neskládej. To je firma Nové stroje a staré. No hele, Marku, ono je to zatím, mám i nový, protože ty starý ještě, co by jsem chtěl, tak ještě nejsou, víš, tak to zatím takhle jakoby kombinuju, ale jednou určitě chci docílit toho, že budu mít jenom starý stroje. Akorát ještě to právě musíme přežít tady s těma novějšíma. Protože já stahuju z LS novinek a tam ještě ty starý prostě nejsou všechny ty stroje. Takže to teď takhle kombinuju. Ale jinak ono to, sakra, ono to není úplně špatný, protože ono i v reálu to takhle mají. Jo, ne všude mají úplně nový kombajny a takže jsem viděl plno těch, jak takhle jezdíme po těch dálkách, prostě tak jsem to hodně viděl, ty jezedáky, že to mají takhle zkombinovaný. Že třeba mají, že se víc zaměřují třeba na, ježiš, jak bych to řekl dobře, jakoby na
No a když to řeknu na obilnou, nebo na obilí a na takový, tak mají třeba koupený lepší kombajny. Ale odváží to třeba i škodovky, jo, starý. Gaming moc dobrá stránka. Jo, ale čeče, to asi mám taky uloženou. Tam... No, tak super, tak... Tak vidíš, Marku, že to není úplně jako nereálný. Hele, tady ještě nám nechal kousek. Ale určitě by jsem chtěl jako do budoucna mít hodně ty starý stroje. Mně se totiž fakt líbí a... Akorát třeba dneska jsem zjistil s tou řezačkou, s tím foreshirtem, že je špatný ten mod, že se mi sekne potom celá hra. Takže toho musím odstranit. A budu muset chvilku čekat, než tam zase dá někdo jiný, ne, než tam dá někdo novej. Takže pro příště na tu kukuřici budu muset zase koupit nějakou tu novější řezačku. Aby jsme si to posíkli, no. Tak a teď už to opravdu složím. Odvezeme to na tu farmu naší. Jinak Petře, tu stránku asi znám. Tu mám, myslím, že je uloženou. Ono, když jakoby ji rozklikneš, tak tam máš na výběr farming. Já nevím, co tam ještě je. Máš tam prostě na výběr víc těch her, že jo? Možná kamiony jsou tam. Já myslím, že to je ona. A to taky není špatná. Jo. No, 28. Hezky. To není možný. Děkuji vám, lidičky. Fakt děkuju. A nebo si děláš... Jo, že jo, je to ono, no, tak si... Vidíš aspoň, že si to pamatuju. Si pamatuju, jak letěla Farming 15. Ano, a ta je... Ta je... ta je dobrá, ale abych se pravdu řekl, tak já jsem měl radši 13. No, teď jsem to nevytočil tady. Zase. Ne, já bych potřeboval jít do nějaké autoškoly znova. No a teď to zase, ne fakt jo jako, ne to vyjde, to vyjde, to vyjde. No možná jsme to trošku škrábli. Jinak máš pravdu, že tam bylo hodně modů, ale ta 13 se mi zdála trošičku lepší, nevím, možná je to jenom můj pocit. Tak, odpojím to. Jo, tak je pravda, že ta 15 už vypadala o hodně líp, no, že třeba, že už ty 15, jestli vidíš, no teď to není zrovna tolik vidět, ale už byly ty gumy, jo, zmáčknutý, jako jsou tady, jo. On je teď prázdný, ale když to naplníš, tak se zmáčknou ještě víc. A to třeba už bylo i v ty 15 a v ty 13 ještě ne. To je taky docela pěkný. Tak, já ho zaparkuju, protože dneska už ho asi nebude potřebovat. A jak máš špinavý i ty sklo, ne? Všecko. Lejfu, schody. Kola máte docela čistý. Vlatníky. Jo, je to pěkně udělaný. Fakt je to pěkně udělaný. Člověka to i baví. Já jsem měl v 13, 15 a mám 19, ale 17 ne. Co zase dobrota, zase vzduch. Jo, ten nám ještě hnojí. A ta, počkej, já jsem si to asi teď splet, abych ti neřekl kravinu. Já jsem si to možná splet tu 15 s tou 17. Tam jsou ty kola. V ty 17 jsou ty kola. Co se jako smáčknou. O, se omlouvám, já jsem asi řekl blbost teď. Jo, takže ta IFA ještě kolik? Jo, tak ten teprve jezdí tady. Tak to ještě má, toho ještě má hodně. Jo,
marmeládové závitky, jo. Ne, to se tak někdo má. Sedmnáctka nechytla. Jo, tak hele, každýho to veme jináč, viď. Každý to má jinak. Někoho baví, někoho ne. Hele, někdo to třeba hraje i na telefonu a baví ho to. Počkej, tohle jsem nechtěl, já jsem se chtěl podívat ještě, co tedy máme a nemáme. Jo. Tady to už by nám mohlo vyrůst, ta 23. Tam máme tu bavlnu, na kterou se těším. I když jsem si tuhle říkal, jestli to není malý pole zrovna na tu bavlnu, ale asi ne. Jo. Usain Bolt. No já mám vlastně mod i na to. Protože když potom chci přebíhat a nechci si to přepínat, ne, takhle. Ono to sice jde takhle, jo, ono si vždycky vybereš, jo, na co se chceš přepnout, jo. Jo, že to funguje. Ale někdy si nespomenu a tak radši mám, když běhám rychlejš. A on může běhat až kolik? 20x? Až 20x. Jo, tak vám můžu ukázat, co jsem tady vyvedl. Vlastně, teď jsem si vzpomněl. Hele. Tady něco chybí, nechybí? Tady. Jestli to mapu poznáte dobře, tak zjistíte, co tu chybí. Tady. A potom vám ještě ukážu jedno místečko. Tak si stáhni žigulíka nebo auto. Jo, no, že bych jako mohl jezdit autem. Mhm. No, taky by to šlo. Taky by to šlo. Ale hele, já vám tady ukážu. Čekej, moment, za chvilku tam budu. Nepůjde to tak. Ježiš, já to přeskočil. Čekej, já to musím trošku zpomalit. Teď vůbec nevím, kde jsem. Jo, tady. Něco tady chybí. Štěpáne, ahoj. Ahoj. Ale, kluci, nechybí tu něco? To koukáte, co? Hrad? No, ano. Jo, tak jo, ty nemáš prsku. Ano, nevadí. Ale tady byl hrad, víš? Já jsem to odstranil celý. Ještě tu zbyl plot, hele. A nějaký lavičky, ty jsem tady ještě nechal. Jako takovou vyhlídku. Jsme se mohli podívat na farmu. No, hele, vypadá to dobře, farma. Ale hrádek není, ano, přesně tak, hrad chybí. A tady ještě chybí pár domů. Jsem taky trošičku to tady vylepšil. Hele, já to tady zběhnu, i když tady je to jedno vlastně. To si postavil. Teď jde o to, co myslíš. Jo, farmu jsem udělal sám, ano. Farmu jsem udělal komplet sám. To je moje dílo. Akorát tady se mi to trošku nepovedlo, protože já jsem si původně myslel, že tady to je váha. Váha a ona je to rampa. Tak to je jediné, co se mi tady moc neštimuje, no, protože kdybych chtěl jako třeba něco nakládat, tak mi tady ta závora vadí, no. Ale tak ona se dá odstranit, samozřejmě, že se dá odstranit. Tak to zase dáme do, budeme to mít jako, že to je váha, no. No, nesmrtelnej, no jasný, nemůžeš, to je dobrý, že nemůžeš se jako rozbít.
Tak, ještě koukneme se, jo, ten maká. No, tak já nevím, no, kluci, já myslím, že bychom to pomalinku a jistě mohli dneska ukončit. Jediný se fakt omlouvám s tou řezačkou a s tím kombajnem, protože to fakt bylo blbost se pouštět dneska do ty kukuřice. Já fakt na to budu muset sehnat nějaký stroj. A nebo si koupím tady nějaký ten originál, co to mají. Kde to tu je vůbec tady? I když tenhle ten klas bychom mohli zkusit. To je taky mod. Jasně. Kaž jenom se koukneme, jak vypadá. No, to by taky mohl vypadat docela pěkně. Jak říkám, pro začátek, než se ženu nějaký novej, protože tam ten blbne hrozně. Myšelinky. O, je v nich rozdíl, ale asi bych tam nechal. To je jedno asi, ty kola nejsou tak strašný, široký. Jak to vypadá s těma širokýma? O, to jsou hezčí ty standardní. Standardní jsou hezčí tedy to. Jo. Co tu pak máme? Jo, tady vzadu. Tady se nám to mění. To asi závaží. Podle mě to závaží. Tak to můžeme samozřejmě nechat tohle. A tohle je nastavení motoru, což to je jasný. No, tak bychom... A když dáme... Ježiš, to je hrozný. To je takový nezvyk. Bílou. Je, to je hnus. Ne, to je hnus. To je škaredý. Fuj. Šedý. Ne, červená, červená. Prostě klas musí být červená. A černý ještě se musí. No tak. To je tuning. No. Tak to je dobrý. Ne, tuhle červenou asi. Ale to si když tak koupíme příště. A má, jo, a ještě jsem se mohl podívat jenom než to budu kupovat. Jestli je k tomu lišta. A je k tomu lišta. Orbis 750 a nebo Orbis 900. Tak to by bylo dobrý. To by bylo v pohodě. Že bychom to mohli vyměnit za tohle. A udělat si tu siláž, že bychom si příště mohli naplnit tady ty dvě malé silážní jámy. To bychom mohli. Jsi super streamer u kterého vydržím dlouho? No tak to děkuju, hele, to je podsta. To je podsta, fakt děkuju. Ale, jak sám si řekl, je už toho docela dlouho, máme toho skoro 2 hodinky, tak my jsme to fakt dneska mohli ukončit. Jako v každém videu, zase si to nakonec shrneme, uděláme si takovej výtah z toho všeho, co jsme dneska udělali. Takže, hele, v první řadě jsme si koupili, kde ho máme? Nebo nekoupili? Ne, ono se mi to neuložilo. Ježišmarja, ono se nám to neuložilo. Tak já vám to jenom ukážu a koupíme si ho ještě příště. Teď já jsem si koupil tady novou Škodovku. No tak si ještě koupíme, dobře, já to ještě... Hele, gumy nech... ne, my jsme... Takhle jsme to měli, akorát barvu jsme měli bílou. Tady jsme si přeci koupili tu novou Škodovku. Koupit. Ale ono, jak se mi to seklo s tím... s tou řezačkou, tak se to... Jo, a musíme koupit jedničku. A dáme, my jsme tam kapacitu na 6 000, anebo dáme na 10. A jak to bude vypadat, když to dám na 10? Já to schválně koupím. By to zase nebylo úplně přehnaný, jo, aby to nemělo. Tady jsme si vlastně koupili nový mod. My jsme akorát říkali, že trošičku je ten zvuk takovej stlumený. To i já to neslyším, nejenom že vy. Hele, ale takhle by to taky mohlo být. Není to ještě úplně tak špatný. Není to nějak přehnaně vysoký, to je.
Ne, tak takhle to necháme. Takže tady máme nový mod, co jsem si dneska pořídil. Akorát se s ním musím naučit jezdit. Jo, pravda je, že jsem mu ubral na 40 nebo na 50 jsme mu ubrali. Dáme mu 45. Nebo 40 jsem mu dával. Takhle, jo, 40. Protože to bylo moc rychlý. To se potom na těch šipkách nedá ani ovládat. Blinkry fungují? Jo, fungují. Takže tady jsme si koupili nový mod. Koupil mod a stáhnul mod. No. Jak to myslíš? Tomu moc nerozumím, Marku. Jak to myslíš? Koupil. Stáhnul. Nebo to říkám blbě? Asi. Nevím. Teď fakt nevím, jak to myslíš. Takže tady máme novou liasku, co jsme si dneska pořídili. Já budu říkat pořídili. Peťo, hele, tak se mně, děkuji ti, že jsi se díval. Doufám, že když tak zítra, jestli bude nějaký stream, že se zase uvidíme, uslyšíme. Spíš uslyšíme, než uvidíme. A tak se měj, čau. Tak, to by měla jedna věc, co jsme tady, takže jsme si koupili nový mod, potom jsme spluhovali pole číslo 18 a pole číslo 17. No jasný, jo, já říkám koupil, ale měl bych říknout ano, ano, Marku, máš pravdu a měl bych říkat, že jsem si ho stáhnul. Pravdu máš. Dobře, budu říkat stáhnul. Ano, ano. Jo, já jsem si to ani neuvědomil. Takže ještě jednou, takže stáhli jsme si nový mod, Škodovku 700 Česku, myslím, že to je. Potom jsme si tady spluhovali tu 18 a 17. Pustili jsme se do kukuřice, ale tu si necháme na příště, protože se nám sekla řezačka. Díky tomu jsme museli restartovat celou hru. No a poslední věc, kterou jsme dneska udělali, tak je tady právě ještě můžete vědět, že nám dojíždí kousíček tomu, než tak nechám na příště, nám hnojí tady ta ifa. Postřik vlastně dělá, ne hnojí, hnojí, ale dělá postřik. No a tím jsem se dneska rozloučil. Moc vám děkuju všem, co jste se na mě dívali. Doufám, že v tom budete i nadále pokračovat. Po případě novým odběratelům děkuju za odběr. No a já se s váma rozloučím, mějte se pěkně a uvidíme se příště. Díky a čau.